vyprávět pohádku o tom, jak se mouchy z této polozemnice, která je tam, dostali až k pyramidám a zpět. Pohodlně se posaďte, vemte si místo, ať můžete dlouho poslouchat a k tomu hrát. Bylo to takhle. Kdysi dávno, když tamhle stála ta polozemnice, tak za tou polozemnicí bylo hromada hnoje. Na té hromadě hnoje bydlely mouchy. Pojďte si s náma zabzučet. Vemte mouchy do ruky. Byla to taková obyčejná vesnice, ale jednou do té obyčejné vesnice přijeli muzikanti. Vemte si nástroje někdy od nás, vemte si od nás nástroje. Tady jsou další, pojďte si brát, tobě dám taky. A pojď s náma taky dělat muzikanti. Takhle ty mouchy zučely A letěli z polozemnice k baráčku a na strom zučely. a na ovčí bobek a pak sedli někomu na jídlo a pak zase na bobek a tak dále. Najednou přijeli do vesnice muzikanti. Pojďte si zahrát, muzikanti. Udělali si oheň a celý večer hráli. Pojďte hrát. Dostanou se až tam, kde mají takhle veliký, pojďte si se mnou zacvičit, děti, takhle velikánský kopce, které jsou takhle špičatý. Dneska tomu říkáme Egypt. Našim muzikantům šlo o to, aby si tam zahráli a každý rok se tam vraceli a nazpátek přes Alpy přejeli. A když si tohle vyprávěli, tak jeden z tady té vesnice si řekl, pojedu s nima. A říkal si, já jsem přeci taky muzikant, tak si vezmu ten svůj buben a pojedu s nima. Děti, tenhle buben tak trošku jako smrdí. Co ty vaše? Čuchněte k ním, zkuste to. Ty jsou dobrý. Ale těm mouchám se líbil právě tenhle buben a tak do něj vlezli. A ráno, když se muzikanti vydali na cestu, tak se vydali v bubnu s nima. Pojďte si zahrát. Ten buben a v tom bubnu byly dvě mouchy. Zučeli, pojďte mi pomoct. Zučeli asi takhle. A muzikanti šli a šli a šli. Šli pořád do kopce, šli podél řeky, až došli až k obrovské řece, které dneska říkáme Dunaj. Dostali se přes Dunaj a pak se dostali až do obrovských hor. Pojďte si zacvičit obrovské hory. Natáhneme se úplně co nejvíc. Do obrovských hor se dostali, který dneska říkáme Alpy. Je to skvělý, jak cvičíte. Ještě vejš, pojďte vejš. Pojďte to taky zkusit. Tak, takovýhle tam byli. A fičelo tam, pojďte se mnou. Muzikanti šli a šli a šli a šli. A pořád šli a šli do kopce. Pojďte do kopce. A pak šli zase z kopce. A pak šli takhle i nahoru a pak šli dolů. A jednou došli až do tábora, kde se utábořili a zas tam byli muzikanti. Všude byli muzikanti. Je to dobrý, my jsme taky muzikanti, pojďte hrát.
měli jednoho a ten vyprávěl takovou příhodu, která se prý stala v Alpách kdysi dávno. My vám tý teďkon řekneme. Takže bylo to takhle. Vysoko v horách, Eci se potácí, ze zad mu trčí šíp, rána krvácí. Alpáč chodil, kdy chodil. Dělal mnohé zločiny. Zapálil sýpku. Omylem, ale to tvrdil on. Zapálil druhou sýpku. Schválně, říkali to všichni. Převrhl kůl se včelami. Brď. Provalil hráz a vypustil rybník. Znečistil studnu. Znesvětil svatyni. A všechny ty místní paničky mu nalítly na ty jeho řečičky. Jejich muži radost neměli a proto ho šípem střelili. Běželi za ním do kopce. Chlapi vzteky šíleli. Šípy na něj stříleli. Šípy ho však míjeli. Chlapi vzteky šíleli ještě víc. Pojďte se náma, pojďte s náma. Až ho jednou trefili. Dozad poslali. Konečně se trefili. Chlapi jásali. Ale pak začala vichřice. To je v Alpách tradice. Eci skončil ve sněhu a to je začátek příběhu. Má v Bolzánu pěkný dům. Obývá tam lednici, choděj za ním poutníci. Hurá! Pojďte hrát! A ráno muzikanti zase šli. Pak se někde tam, kde dneska stojí Benátky, nalodili na loď. Tehdy tam byla jenom taková maličkatá vesnička, tam, kde dneska stojí Benátky. Dojeli až k Benátkám a tam se nalodili na loď. Mouchy byly pořád u bubnu. Poslouchejte ve svých bubnech, jestli tam nemáte mouchu. A jestli ne, tak si zabzučíme spolu. Mouchy se měly v bubnu docela dobře. Buben tak jako pěkně byl cítit, mouchy mají rádi, když to smrdí a když jeli přes to moře, tak najednou byla ale strašná, ale strašlivá, ale strašná. Pojďte mi pomoct. Strašná bouřka. Takhle špičatý, pojďte to zkusit znova. Takhle špičatý hory. Dneska tomu říkáme, já nevím, jak tomu říkáme. Jak světlonoše nebo krkonoše. To je to hodně podobný, ale myslím tím ještě trošičku něco jiného. V Egyptě mají takovýhle, zvaž mi to. Pyramidy, výborně, ale v Krkonoše občas vypadají jako pyramidy. Takže dojeli až k těm pyramidám a tam se dostali ty muzikanti na dvůr tehdejšího vládce, kterému říkali faraon. Dětimístní faraon se zrovna jmenoval Pepi. A byl toho jména druhý. Pepi druhý. A bylo mu 6 nebo 7 let. 6 nebo 7 let mu bylo, prosím vás.
Takže... Malé dítě. A tomuhle Pepi mu hráli. A tomuhle Pepi mu hráli. Pojďte zahrát Pepi mu. Vepředu seděl na trůně faraon. Jedna moucha letěla až k faraonovi a sedla si mu na hlavu, ale to neměla dělat. Faraon byl něčím pomazaný a měla úplně umaštěný nožičky, ale pak letěla dál a našla skvělý egyptský smrdící ryby. Pojďte si vzít rybu, cítíte to? Mouchy byly úplně nadšený, lítali tam po tom dvoře a pak si sedla moucha znova faraonovi na hlavu. Faraon se ohnal a v tu chvíli vyjela vojska, protože všichni čekali na tento pohyb. Pojďte to zkusit se mnou, ožeňte se po mouče. A v tu chvíli zabušily bubny a armáda se dala do pohybu. Přišla láska. Oni byli bratr a sestra a vyjeli do toho Egypta jen tak ze zvědavosti. Ale tam potkali. A tam na hostině u Pepiho II. Potkali dvě egyptské mouchy. Krásné egyptské mouchy. Takové tmavooké. Taky bratra a sestru. Taky bratr a sestra. No a vzájemně se do sebe zamilovali. A tak ty mouchy, které pocházely od Března, říkali, pojďte s námi do Března. Tam budeme spokojeni. A egyptské mouchy, protože se do nich zamilovali, vlezli do toho bubnu. A už tam byly 4 mouchy. Pojďte si dát 4 rány. 4 mouchy tam byly. A vraceli se nazpátek. Pojďte přes Alpy. Tak je v Alpách vichřice. Pojďte udělat vichřice a pojďte hodně. Mouchám byla v bubnu strašná zima. Je vám zima, děti? Je vám zima? Taková tam byla vichřice. Komu je zima, prosím vás? Je strašná zima, já jsem v Alpách. Já jsem moucha. A je mi hrozná zima. Co budu dělat? Zajímavý bylo, že ty jedný mouše nebyla zima na tlapky, jak si sedla na toho faraona, tak oni ty volepený tlapky byly, jako kdyby měla takový malý botičky. Ale tak strašně smrděla, protože faraon byl pomazaný růžovým olejem se skořicí a voněl. A to mouchám nevonělo. Vůbec nevonělo. Mouchám nevoní nic hezkýho. Mouchám voní domácí, tamhle, jak je tam to hnojiště, a k němu se chtěli vrátit. Mouchy jeli do Března, protože v březnu to každá moucha dobře zná. Prosím vás, pak spadnul takhle veliký kámen a spadnul i takhle veliký kámen, spadnul v Alpách těsně vedle bubnu s mouchama, ale mouchy to dali a přežili to všechno. Až se zase dostali k veliké řece, přešli velikou řeku, dostali se zase až k nám a dostali se nazpátek až sem do Března, tam, kde to každá moucha dobře zná.
A tady začalo velké veselí. Muzikant se vrátil domů, byl obtěžkán samým zlatem, protože to si vyhrál u faraona. Všechno dobře dopadlo a navíc, to teda nikdo jako moc nevěděl z těch lidí, ale byla veliká muší svatba. Vzuče, Litam, vy nám pomůžete, vy tu skladbu budete znát. Pojďte s náma. I vy dospělí, prosím. Byla to velká svatba. Tady v Březně. Muzikant přivez spoustu zlata. Mouchy měly spoustu malých mušat. A až příště uvidíte mouchu, vzpomeňte si, že to může být potomek té mouchy, která z Března se dostala až k pyramidám a přeplula Středozemní moře. A rozmyslete si, jestli ji zamáčkněte, jsou to naše kamarádky. Dámy a pánové, vypuká lidová veselice, pojďte hrát. Toto je svatba much.